To je mafie naše. Je to mezinárodní konzorcium investigativních novinářů. Já když jsem byl v Americe, tak ta naše mafie zařídila článek den předtím, než jsem přiletěl. Ale co je důležité? A teďka se soustředíte, paní redaktorko. Teďka. Já se soustředím celou dobu, pane premiére. Nebojte. Když tady například pan Barto říká, že já jsem pral nějaké peníze, tak nechte mě to říct, to je důležité. Pane premiére, ty peníze odešly z České banky, byly zdaněné, byly to moje peníze a vrátily se do České banky. Kolik stála dálnice, o čem to mluví pan předseda? To je neuvěřitelná drzost. Já jsem nechal dostavit dálnici D8, 2.16. Řekl jsem Ťokovi, dostavíš, nebo seš mrtvej. A prosím, si to otevřel. Pan premiér tady ukazuje, že už je fakt asi unaven. Pořád opakuje to stejné. Místo, aby se zodpovídal z toho, že jeden z nejdéle sloužících politiků ve vládě, je ve vládě 8 let, posledních 8 let, ze kterých se má zpovídat, a to on nedokáže, protože žádné výsledky nemá. Nestaví se, nemáme dopravní infrastrukturu, tak zpovídá někde na minulost. Pan Babiš si spoustu věcí vymyslel, nebo mu někdo poradil. My jsme 2015 odmítli nelegální migraci. Odmítli jsme kvóty, navrhli jsme řešení mimo Evropskou unii, jak se skutečně má pomáhat. Pan Babiš, já vám ukážu, pan Babiš má tuhle fotku, rád on ji sebou furt nosí. Já vám ukážu jinou fotku. Ne. Tato fotka pochází z doby, kdy po Václavském náměstí běhali nacionalisti, strašili lidi šibenicema, fingovali teroristický útok. Tam u Lorety to bylo podobný. A já si myslím, že zlu je třeba se postavit. A tam jsem tam s těma lidma byl. Když takrát nosíte ty fotky, já vám ukážu jinou fotku, pane premiér. Tuhle tu fotku. Tak jste si ukázali fotky, děkuju vám, pánové. Nejprve bych chtěl zareagovat na slova pana premiéra, že koalice jsou podvod. Tak pokud jsou koalice podvod, pane premiére, tak jedním z největších podvodníků jste tady vy, protože stojíte v čele koaliční vlády. Já vám blahopřeju k jednomu z nejhloupějších argumentů těchto voleb. Pan předseda Fiala zradil vlastní program, protože chce se spojit s neomarxisty Pirátostanem. Jednoznačně. Jurečka zradil svůj program, protože dneska už neprosazuje ty křesťanské hodnoty. Oni chtějí jenom ty korita, ty fleky, několik set tisíc ve sněmovně a to je všechno, o co jde. Pane Fialo, prosím, poslední stručná reakce. To se nedá poslouchat, ale jedna věc se na to dá říct. Jako, jestli my tady se spojíme jakýmsi neomarxisty, už se nespojeme, tak vy jako staromarxista se tady spojete s komunisty, u kterých jste kdysi byl. To jsou Tady políbil prsten. Tady slíbil ztrátu suverenity České republiky. Krátce, prosím, pane Bartoši. Pane premiére, tohle je předseda Evropského... Pěkný země Já bych reagoval. Tohle je předseda Evropského parlamentu. Pan Bartoši, prosím, nemluvte jeden přes druhého. Evropského parlamentu, pan Sasoli. Já jsem tam dělal vaši kolona. Práci. My jsme tam byli řešit daňové ráje. A pan Sasoli vám... My se shodli, že je potřeba posílit roli Evropského parlamentu. Pan Sasoli vám poslal dopis, že strana podporuje je nepřípustné, abyste vyhrožoval evropským poslancům. Vy jste normální zrádce českého národa. My jsme tam řešili daňové ráje. Pánové, vaše téma. Pánové, prosím, nepřekrikujte se tady. Jste napsal do programového prohlášení vlády, že chcete řešit daňové ráje. A my jsme tam byli s Marcelem Kolajou, předsedem Evropského parlamentu, řešit boj proti daňovým rájům. Pane Fialo. Vaše senátorka Adéla Šípová, je to se jako zakladnou, přímo cituju, řekla, že podporuje kvóty a na migranty se těší. Tak takhle teda fakt ne, tak říkejte pravdu. Pane Bartoši, pane Okamuro, pan Bartoš, potom pan Fiala. Já bych znovu ukázal,
Proti komu byla ta demonstrace, ta se nemenovala tak, jak říkáte. Pan Konvička, kterýho pan prezident Zeman, to je váš oblíbenec, označil... Můj oblíbenec, já vůbec ano, označil pak za blázna, který chtěl mlít lidi do masokostní moučky, ale já bych zareagoval na pana premiéra. Jaký oblíbenec? To není... Ukažte mi důkaz toho, že je to můj oblíbenec. Pane Bartoši, ukažte mi důkaz toho. Ukažte mi, ne, ukažte mi důkaz toho, že je to můj oblíbenec. Já bych chtěl zareagovat na... Vybraňte tu svoji lež. Ukažte mi, že Konvička je můj oblíbenec. Kdy jsem to řekl? Pane Okamuro, prosím, pane Bartoši, můžete na to odpovědět a pak reagovat na to, co jste chtěl od pana premiéra. Kde jsem to řekl, kdy jsem to napsal? Velmi rychle zareaguju na pana premiéra. Ten problém není MPSV. My musíme investovat do lidí a do inovací. Protože pokud tady budeme vyrábět montovny, tak my musíme tady mít mozkovny, aby vzdělávání připravovalo lidi na práci s vyšší přidanou hodnotou. Tak, děkuju. To je zásadní. Pane Bartoši, omlouvám se, neslyším tady v tom hluku všechno. Vy jste řekl, že pan Konvička je pana Okamury oblíbenec, máte proto nějaký důkaz? Ale prezident Zeman kritizoval pana Konvičku za to. Ne, vy jste říkal, že Konvička je můj oblíbenec. Dejte mi důkaz, jedinou větu. A tak vy jste ale s ním tady s ním jste chodil na náměstí. Řekněte mi jedinou větu. Jste mi špatně, co na mě křičíte. Pan Fiala, prosím. Já jsem řekl, pan Zeman, poslouchejte. Ne, vy jste říkal, že je to můj oblíbenec, tak mi dejte důkaz, že je to můj oblíbenec. Nevíte co? No tak to je všechno. Takže přestaňte si vymýšlet. A teďka v rámci férovosti se omlouvám Ivanu Bartošovi, protože jak jste tady lhal o těch demonstracích, jak tady byl hluk a ukázal jste na mě, tak jsem si myslel, že také říkáte, že je tento člověk můj oblíbenec. Paní Tománková potvrdila, že jste myslel pana prezidenta, takže se vám tomto omlouvám. Já umím uznat chybu, takže přijměte moji omluvu v tomto. Děkuju, pane Okamuro.